Naposled jsem dneska volal mému zvukaři, jestli už je na cestě na koncert, jestli něco nezapomněl. Posledních 5 minut před vystoupení většinou si dávám na zhlazení hlasu pivo plzeňského typu. Myslím, že to byla kazeta tehda kapely Roxette The Look. Koho bych za sebe nominoval? Ideálně z někoho z mých kamarádů, třeba Bohuši Josefa, nebo Richarda Tesaříka a dalších, x kamarádů, kteří to určitě vzali. No každopádně cymbal má víc strun, ne? To je jasný.